Tak, dějství první. Ron, Harry a Hermiona jsou na dovolené v Jižní Americe. Letí se na koštěti podívat na Machu Picchu. Když přiletěli na místo, tak zjistili, že si z něj udělal své sídlo ten, jehož jméno se nesmí vyslovit. Letěli se podívat blíže, protože slyšeli zvláštní zvuky. Tom uviděli nevinné, malé žlutoučké mimoně, které ten, jehož jméno se nesmí vyslovit, pochytal z okolních pralesů, aby je přetvořil na své mozkomory. Ron, Harry a Hermiona přistáli na zem a Harry vytesl svou hůlku. Blesku rychle vyslovil zaklínadlo. A tím toho, jehož jméno se nesmí vyslovit, na malou chvíli zneškodnil pomocí svého patrona. Ron, Harry a Hermiona kozlem rozvážou mimo ně. Mimo ní odvedou svoje osvoboditele, Rona, Hermionu a Harryho do své vesnice. Protože se ale mimo ní obzvlášť bojí ohně, rozpálí Ron pod kotlíkem žehličku. Ron, Harry a Hermiona odchází se na diamanty do nedalekého dolu. Mezitím si ale mimo ní upraví lektor po svém. Připravíme pódium na dějství druhé. Dějství druhé. Ron, Harry a Hermiona přišli k diamantovému dolu a vyšli dovnitř. Chvíli šli a najednou Harry povídá. Trpaslíci se zrovna se Sněhulkou vraceli domů ze své odpolední směny. Trpaslíci jdou, před nimi kráčí Sněhulka a svítí baterkou. Trpaslíci jdou, před nimi kráčí Sněhulka a vrtí brdelkou. Na značky. Po chvilce se setkali s Ronem, Hermionou a Harry. Ahoj Sněhulko, hledá by nám prosím pár diamantů. Všechny jsme odnesli, ale nějaké vám můžeme chtěli kopat. Na značky. Trpaslíci si vzali svoje krumpáče a kopali, až nějaké diamanty našli. Trpaslíci odcházejí domů a Ron, Harry a Hermiona se vrací zpátky do vesnice od Mimoňu, aby dovařili svůj lektvar. Lektvar je hotov.
Konec druhého dějství. Nechte toho, ticho. Dějství třetí. Ten, jehož jméno se nesmí vyslovit, nečekal ale dlouho a přiletěl zpět do vesnice i se svými mozkomory pochytat Mimoně. Ron, Harry a Hermiona však už měli lektvar na ochranu Mimoně připraveny a nebáli se ho použít. Bomba do maxima! Najednou jsem dostal unavenou. My taky! Našeho příběhu.